Dobrý večer, vítám vás na dnešním Hyde Parku Zelňáku na téma kultura, že to na téma kultura poznáte podle toho, že máme holý stůl bez ubrusu, takže to bude chudé. Zároveň výjimečně je povolen alkohol na pódiu, protože máme tady třetí rytmíka. Kdybych chtěl přivítat druhý našeho starte, moderátora rušeného pořadu Artefakta Věka Balaštíka a spolumajitele nakladatelství Host. Dobrý večer. Po měsíci tady vítám Ivanu Svobodu. My jsme tento datum vyšlo náhodně na to, že před dvěma lety umřel Václav Havel. My jsme velice rádi, že můžeme se teďka se k tomu trošku dostat a vzpomenout na něj. Když se mě ptal pan Morávek, jaký chceme pozadí tady za sebou, tak jsem řekl, že vždycky je tam Havla. Takže to teďka tady chceme mít Havla, ale s tím souhlasí, že to jsem řekl dobře. Samozřejmě. Zrovna včera se tady podařilo nainstalovat ceduly k uličce Václava Havla, což je taky dobře. Tady bych vzpomenul plněckého božiče Robina Kvapila ze Žítva, který že dobře dostal napsal na Facebook, že doma přejmenovali ledničku na ledničku Václava Havla. Tak bych se chtěl zeptat Břeti Rychlíka, jestli už náhodou toho Havla není moc. Ale ne, prosím tě, to je jako... Já myslím, že to je úplně zbytečný problém. Když umřel, tak já nevím čas. Stařičký redaktor rozhlasový mi říkal, že je moc Havla, já si říkám, ale to nebyl ještě pohřeb, já si říkám, tak teprve chystej pohřeb, tak se o tom píše. Když umřel Masaryk, tak se o tom stalo ve všech novinách, nebyla televize, ale točili se týdeníky, vysílal to rozhlas, myslím si, že když si to lidi spojují s tím, co ten Havel vlastně chtěl, tak Havla nebude nikdy dost. No. A nějaký přejmenování uličky, prostě je tak dojemně brněnské, že tady má takovou uličku, že myslím, že to je minimum, co jsme pro něj mohli udělat. V některých městech vůbec neváhali, v Gdaňsku, Mirovalem v Gdaňsku, okamžitě pojmenovali alej po Václavu Havlovi a tady v Brně byl směšnej, typický spor o tu uličku a myslím, že to nakonec dopadlo dobře a neskončilo to velkou ostudou pro tu radnici, která se do toho tak neomaleně zmotala, jako kdyby opravdu jsme přejmenovávali tu uličku po nějakým zločinci nebo někomu, že to. Ale já mám prostě dojem, že jak se píše takový, že Havel by to nechtěl, nebo to prostě to taky cítování. Nemáš pocit, že kdybychom tady měli uličku nebo ulici po Valesovi nebo po nějaký prostě rezidentovi, takže by tím byl menší prozak, než právě domácí, náš, ale protože proto to je těžší. No tak asi by s tím žádný problém nepropáč mám ven, že na ty radnici nikdo neví, kde je Valenca nebo Borbaňovská nebo někdo takový, no tak oni by to dali nějaký Polák, to je dobrý. Problém je nebo žádný. Jsme tady dnešní pořadu se měl týkat kultury a zobrazování kultury v médiích a právě tady Miroslav Balaštík teď několik měsíců moderoval pořad Artefakta na takovémto kanále, co je přes den dětský a večer je kulturní. Čete art, a tak já předpokládám, že nemusíme říkat, že jsou to Artefakta, která by se měla zeptat, jestli je to podle něho jako škoda, jestli jsme přišli o hodně tím, že se ten pořad rušil. Tak já nevím, teda dobrý večer, ale nevím, jestli by tady na tohle měl odpovídat moderátor, jestli to je spíš otázka pro diváky, kteří to sledovali, když... Tak nám řekni, jaký to je pocit, když ti zruší pořad pod zadkem, tak já jsem to chtěl říct, že jako není nic smutnějšího, než tady přestane jako moderátor rušeného pořadu, což se naprosto straší. Ale my jsme viděli, že to právě vždycky zvládneš pohodě. Já se domnívám, že to, že ten pořad byl zrušen, tak je v podstatě dobře, protože v této podobě, jak byl ty 4 měsíce vysílán, tak to dál podle mě nešlo. To je fakt, který nebyl zřejmý od začátku, ale postup,
hodně se ukazovalo, že to tempo, to znamená, že každý den vlastně je na tom novém kanále diskuze, kromě pátku, která přišla diskuze o nějakém, podle názoru dramaturgu, nebo tak, jak to nastaveno, tak to mělo být na aktuální, ten aktuální téma, co se týče kultury, nebo co se odehrává v kultuře. Tak to v podstatě není možné tady to tempo jednak dodržet té míře, aby to bavilo diváky, a jednak také se přímě řečeno v té kultuře toho tolik neděje, tolik závažného, aby takový pořad měl smysl vysílat každý den, ještě navíc teda v takovou pozdní hodinu, to znamená 22:45, 3/4 hodiny pořad. Takže tady od začátku mi přišlo, že ten pořad je špatně nastavený, nebo respektive, že se bude těžko hledat diváky, a to, že byl teďka zrušen, tak je do jisté míry logické, protože ta odezva nebyla skutečně taková, kterou si představovali jednak v Praze a jednak ani já sám, nicméně to, že... Jak to lidi představy vlastně na začátku? No, ty představy byly z mé strany vlastně takové naivně nadšenecké v tom smyslu, že najednou tedy je tady kanál, který bude dávat prostor tomu, co na ČT2 na jiných kanálech chybělo, tomu na diskuzní pořady, které nebudou přerušované, na tedy klidy správně a tak dále, když se bude konečně vysílat nějaký pořádný magazín, například to literatuře, podívat a tak dále. Znamená, takové to opravdu jako naivní nadšenství, které samozřejmě muselo vzít záhy za své. Nicméně ještě jednou, abych to dokončil s těmi artefakty. Na druhou stranu si myslím, že je škoda, že to končí takovýmto radikálním způsobem, že se rozhodně měla udělat nějaká debata o tom, jak by ten pořad měl vypadat, aby měl být vysílán podle mě jednou týdně, třeba hodinová diskuze, ale aby to bylo fyzické moderátor, by měl třeba opravdu jednou za měsíc ten pořad, ale velmi dobře připravený, to znamená i s nějakým reportážem, posty a tak dále. Jako ty radikální kroky, to je vidět, že ta dramaturgie je třeba naprosto bezradná, že jsme neví, co vlastně. Já bych si chtěl zeptat právě, já bych si mě třeba vysvětlil, jak na to v té televizi přišli, že to, jaký lidi představí, třeba i co se týče diváků, no, co vlastně vám dali za úkol, že máte dělat, toto to vám řekli ty představy, potom teda jaký byl ten výsledek a jak vám to zdůvodnili. To je taková zkušenost manažerské, jak se to řeší no, vedle. Já jsem to byl, byste mu možná se museli zeptat asi Petra Mějaříka, který tam pořád režíroval, nebo tam je za to, která na se podílela na té dramaturgii celkové, ale myslím, že ani oni v podstatě neví, jaké bylo pozadí to vysvětlení. Já teda si přiznám, že jsme se nikdy vlastně jako moderátor jsme se nikdy nesešli s tím vedením České televize, že bychom měli nějaký brainstorming, bychom jak to pořád měl vypadat, že jsme vlastně se nikdy ani nepotkali v čtyři nějak v tom, že si budeme říkat, kdo která téma to bude dělat, protože tak neprobíhala to se. Takže ten záměr televize byl na začátku takový dělat kulturu i kritickou kulturu, ale bylo kontroverzní, aby to bylo kontroverzní, kritický a aby to bylo co nejaktuálnější. To bylo to zadání, které samozřejmě nešlo v tomto tempu nějak. To zrušení tam už jsme se dozvěděli vůbec nic, tam jenom bylo to, že pořád naplnil očekávání. A jaká ta to očekávání, nebo to nevíš? To nevím. Takže ty vlastně, kdyby to měl dělat znovu třeba, tak vlastně nevíš, čím se máš lepší. No tak to určitě. Nebo respektive vím to z reakcí. Jaké byly reakce? No, z začátku mě prostě říkali, že teda je to špatný. že mě to fakt nejde a že bych asi měl se věnovat spíš jako psaní nebo dělání těch knížek, ale postupně musím říct, že já jsem to taky vlastně nejistý, že tohle je tohle. Pak už jsem měl teda ty hlasy jako dobrý. Pak už říkali, že s tím jako dobrý, až bych to vlastně neměl nechávat. Tak to stejně necháš. Já jsem se dneska dozvěděla, já neověřovala jsem to, ale od důvěryhodného člověka, že ty jsi měl z těch 4 moderátorů, ale což se nepočítá do sledovanosti, nějak jako největší návštěvnost na webu, že tebe se lidi nějak hodně vyhledávají na internetu, víš o tom? Nevím, ale vím, že ten pořad měl vlastně největší sledovanost, to znamená, že ho z té nuly, kterou by si měli všichni ostatní, tak já jsem 0,01. Což je samozřejmě pořád ještě v rámci nějaké statistické chyby, ale já myslím, že je to 2
přijel, byl jste nejlepší. A jste teda, tak no, tam jste zaspoň měla, který z těch dílů se ti líbil nejvíc? Myslím, že tam bylo pár docela zajímavých dílů, třeba s Josefem Kuchmou, který jsem, ty z té poslední doby, myslím, že byly takové zajímavé, to jsou ten, který jsme četli. Ty už byly aktuální, ty už byly přesně tak, co to bylo. Ne, to ty už byl dobrý moderátor, nebo jsem aktuální, nebo? No, je prostě dobrý moderátor, který do příchosti, ale na to který jsi vybral, jsme se vykašlali, tam už jako, že ta aktuálnost příliš neměla nějaký efekt, že co je to v půlduře aktuální, časovém rámci žijeme, je to prostě to, co proběhne jeden týden, jako nějaká divadelní premiéra, další týden už to aktuální není, nebo je to no, aktuálně to, o čem lidi mluví, ne? No, ale jako se o tom mluví na webu, v médiích a tak. To je právě to je docela problém, podle mě toho celkového kanálu ČT a nebo tady toho, že vlastně v té kultuře je strašně málo událostí, o kterých se takto nějak jako obecně mluvilo. My se vlastně velmi málo potkáváme na tom, co je pro nás nějakou kulturní událostí, kterou by stalo, protože pokud někdo někoho nedá facku, že někde to z toho se mluví všude, že vlastně pokud nějaký DJ řezník není kdo ze Bratislavíku a tak dále. Takže to jsou jako události, o kterých si mluvíme, ale právě... Řezníka jsem pozval. Řezníka jsem pozval, ale chtěl jsem... Ty proto pozval Rejže včera. Zajímalo teda, proč se na vás obracím, ale dívali jste se na to někdy? Kdo se dívá na artefakta? No, tak prosím, dvě děti. A v televizi na těch 22:45? Když jsem přišel z hospody dřív. Řekl, na co se díval? Co se, díval se na to, jak se někdo líbilo, který za chvíli byl třeba nejvíc, který nejmíň a tak? Já jsem se díval na ty... Skoro všechny ty moderátory jsem opravdu byl doma nebo tak, a když něco jsem slyšel, že to bylo dobrý, tak jsem si to přehrál na webu. Ono to má prostě problém celý ten kanál, takzvaný art, který je od začátku spíš takový odpadkový koš, než profilovaný dramaturgický vlastně kanál, je to jenom takový splnění, plácnutí jakéhosi pseudoslibu ředitele, že udělá všechno pro českou kulturu v té televizi. Ale já vlastně, když po převratu, co se teďka odpočí, tak ředitelka televize Mikulášková pozvala takovou skupinu těch, řekněme, lidí, kteří do té doby do televize dílem nesměli a nebo dílem nechtěli, požádala nás o nějaký model, program, který byste vymysleli problém. A já jsem tehdy navrhl ten kabinet MUS jednou měsíčně v kabinetu MUS, už ten samotný název, že by se odehrávalo cosi, co jsme do té doby znali z vídeňské televize. Výrazný kulturní pořad, doprovázený dokumenty, ale prostě hlubinějším pohledem na ta témata, kde by se na jedné straně mohlo nad nějakým tématem vést jakási rozprava, a na druhé straně by se třeba toho samotné umělecké dílo nějakým způsobem mohlo představit. Takže já jsem vlastně takový pravotec toho, že pořad, jo. A zrušený. No, protože ten kabinet MUS pak zrušil Zdeněk Drahoš blahé paměti taky, takže to dělal Ivan Tuček a tam se nedali krásné lístky jak na pořadech Maneš, Bolkoviny a tak, takže to prostě zrušil, protože z toho nikde nic neměl v té televizi, pochyb. Ale přesto zůstali zachovány neuvěřitelné věci, třeba Pitínského a Levelova inscenace Stanislava Mráze, Silné vzolovně a tak dále, fantastický pořad Volejnkovi, do té doby úplně objevné a tak dále. Vlastně to byly opravdu témata, která byla, bych řekl, nadčasová. Právě naše téma bylo nedělat to, co tady asi, na čem byste se vám mali bavit, takzvané aktuálnosti. A bylo to, že jednou měsíčně byla blbost, která vznikla asi 10 dní, dají se ještě vyhledat. A nebo první téma bylo třeba Duše města Brna. A podle eseje, myslím, Novákovi, že Anna Nováka napsala Duše města Brna. Tak jo, takže chci říct, že to téma tady takového pořadu visí pořád, ale ta neujasněnost, to diletantství té dramaturgie spojené s jakousi takovou podlostí a neomalilostí toho vedení, které prostě ty věci rycá, aniž by se o nich vedla vůbec jakákoliv debata, jo, tak to je, myslím, prostě na konci tohohle toho pokusu, do
kterého byli zataženi různí lidé. Já to vím i od Honzy Buria, od Honzy Reška, který jsou třeba Buria nerád, že se to zbavil. Vysloveně on říkal, že prostě najednou zjistil, že to nemůže jednou týdně vůbec stíhat, že to musí přizpůsobovat život, že vlastně to nemělo žádnou dramaturgii, necítil vůbec ani pro sebe. Dělal to za peníze, za který v minulosti vůbec v televize je. To bylo strašně levný, že vlastně, šíleně levný. A současně neměl vůbec žádnou vazbu zevnitř té televize, proč to dělají, jaký to má smysl. A on člověk ztrácí smysl v tom, čemu věnuješ přece, no, jaký jsi kus svýho života, no tak byť je to třeba jeden den v týdnu, musíš se nachystat, tak je to prostě přestane bavit a budeš to jako prostě nesmyslnou přítěž, no. Jasně, my jsme si tady řekli, on mě to tak pojmenoval a je to fakt objektivní, že tady nějaký takový diskuzní pořad chybí, jo. Ale já si říkám, komu teda vlastně chybí, už potom, když vznikne být třeba nedramaturgicky úplně šťastná věc, ale přece jenom, tak se na to vlastně vůbec nikdo nedívá. No, já si myslím, že chyba je v podstatě v tom, nebo respektive, já si myslím, že celý ten kanál je si trošku anachronismem. Já myslím, kdyby to bylo v 90. letech, tak budeme všichni tady z toho lézt po stromech a budeme opravdu jako nadšení. V době internetu je to v podstatě dané tím, že většina intelektuálů, pro které je ten kanál určený, tak televizi buď nemá, nebo se na ní nedívá. A v podstatě nenechávají si ten čas rytmovat tím programem, který vytváří někdo za jedno, no a každý si už jako svobodně vybírá, na co se chce dívat. Takže tohle je, a ten kanál, když se v tom smyslu jako míjí s tím svým publikem. Já si myslím, že ta cesta by měla být spíš v tom, že televize navíc má další 4 kanály, kromě toho, nebo ještě jedno. No, to je koukal, prostě ten skutný pořad podle mě by dneska měl smysl, pokud by byl vysílaný třeba jednou týdně, byla by to hodina, bylo by to na ČT2, bylo by to prostě v rámci nějakého prostě programu, který má svůj rytmus, ale tak to jako uloženě by vypíchnutý, no, takže na moderu. Dělá televizi, a to je atraktivita pro širší publiku. Takže to, jo, že by to mělo chytit lidi, kteří takhle jako jedou, rolujou prostě a najednou jako to se dívají chvilku na nějakého Hitlera, chvilku na nějaký, já nevím, Egypt. Pak na Valašku. Takže vlastně, že mě připadá, že třeba to, co se povedlo, já nevím, ve Francii, když byl Bernard Pivot, anebo v Německu Marcel Chrenický, tak prostě jejich televizní pořady o literatuře byly trháky na úrovni našich kuchařských show, protože ty lidi byly charismatičtí osobnosti a prostě činěli na to hospodinky, které třeba si to ani jako tu knížku, ani možná by v životě jako nevzali do ruky, jo. Ale že vlastně ta televize je prostě formát, který vyžaduje nějaký typ show, které vlastně úplně v přímém rozporu s tím vlastně, jak ty pořady probíhají. Já jsem neviděla všechny, viděla jsem jich namátkou pár, musím říct, že mě tady nic jako z toho nechytlo, takže bych se dojívala prostě, jo, že, protože jako ty informace nebo ty věci, které tam jsou, tak si člověk najde v diskuzích na Facebooku, v nesprávných diskuzích, jo, teď myslím jako obecně, jo, nebo prostě na nějakých jako speciálních fórech, jako, jo, přijde, že tam chybí něco, jako, proč by vlastně ten pořád měl být? A my jsme tady vlastně narazili na dvě věci různě. Jedna je ten pořád, jako artefakt, nebo nějaký způsob kultuře, a druhý je vůbec jako smysl toho kanálu ČT Art. Ten nějak jako vidíte, že jako ty vlastně ty to řekne, že ne, že jo? Že ty si myslíš, že to má smysl takový ten kanál? Já myslím, že je to blbost, jo. Tam to úplně na rovinu a modlím se, aby žádná moje věc tam nešla nikdy. Protože to je jako normálně, to musí říkat vysílání dosti, ale samozřejmě já nesouhlasím s tebou v jedné věci, že opravdu televize má dělat jisté ty pořadů, které hol třeba budou sledovat jenom jistý mokrojem lidí, ale který by si taky platí tu televizi dávají ten příspěch. Jiná věc je ta neujasněnosti formátu naprosto v podstatě likvidace dramaturgie, uvnitř té televize postavení dramaturgu. To je na velké téma, jako skoro ani nesem, jo, ale já to považuji za blbost, protože rozmělnilo to za prvé vytřet takovou pozornost diváků tou naprosto šílenou programovou skladbou, kterou televize má. Když se na to někdo podívá, to je tak diletantský, to se v Americe studuje. V televizi je jedna osoba, která to v Americe dokonce vystudovala. Nikdo ji
nevnímá, nikdo neposlouchá, zlikvidovali tu Markétu Mohanovou, která tohle léta uměla. Naprosto zlikvidovali, dodali tam nějaký takový duo nějakých dívenek, takže já to bych prostě třeba z případu své ženy, která točila léta s profesorem Hešlem, ten seriál Jiří Volické duše a emocí, kde vystupovala elita jakoby vědců, nejenom českých, ale i světových. To se mělo vysvět do ledna tohoto roku. V polovině roku to se k tomu nachystalo, to nikdo nevěděl, jestli to vůbec pověří, jestli to chtějí vysílat. Ten pořad byl hotový. To ještě nějaká kapacita, mělo to splnit roli, jako když si okna vesmíru do pořádku. Přes moji dávnou debatu s panem Friedrichem, že největší kravina dávat dokumenty, sociální dokumenty, tyto typy pořadů v neděli odpoledne, jsou určený svému publiku. Ideální úterý, středa, 21.30 na dvojce. To šoupli prostě na půl šestou, od podzimu, když všichni se vrací z chalup a tak dále. Přesto si to jako výrazně teda diváky naštvali. Mluvím o té idiocii, že tam nikdo nemůže sestavit to schéma. To schéma je prostě klíč, jo. A pak tam samozřejmě je taky ten případ toho, že ten kanál Arte vůbec nikde neinzerujou. Oni nenapíšou, co tam je, kdo tam je, nedělají to upoutávky, dělají upoutávky na vlastně kraviny, za které by se měli stýčit. V podstatě za komerční věci, na kterých si ta televize jako zakládá. To je jako jednoznačně v tuhle chvíli jako opravdu rukou diletantů, a od toho se odvíjí všechno, že jo. Proč jsou tam diletanti? Protože máme špatnou radu České televize volenou nevhodným způsobem dlouhá léta, diletanti dohlížejí na televizi, jo. Ty Winkerové a různé nepojezdili. Tito diletanti samozřejmě nebudou, mají být zástupci veřejnosti v radě, jsou to spíš taková osobní ochrana pana ředitele. Čili se televize vlastně stává jakousi nekritizovatelnou, nedá se o tom v podstatě veřejně vůbec bez debata. Já už vůbec nechodím na ty debaty s vedením televize, které pořádá FIT za tyhle profesní spolky, protože to nikam nevede. Oni všechno slíbí a všechno udělají opačně. A na konci toho je ten pořad, který je zrušený, nesmyslný kanál, který se snaží tvářit jako francouzský kanál Arte. Já jsem když si jeden film svůj na Arte měl, tak vím, co to obnáší prostě, co to je za fenomén, ale tahle ta česká podoba, já jsem schválně řekl odpadkový koš, prostě televize se zbavila prostě té kolonky kultura, nebo umění, jako že ty brně umění, šouplají na ten kanál. Já náhodně přijdu do spody, zapnu si to a vidím fantastický dokument Míry Janka o Vyhanové. Premiéra na Artu, bez jakékoliv poutávky, čehokoliv. Vůbec jsem to nevěděl, že to dávají. Já nejsem schopný se ani dohledat, co tam je. Pak někde v noci dávají jako reprizy starých filmů, který by člověk chtěl vidět, ale kdo má sílu koukat v jednu hodinu v noci na staré instalace, které mnohdy jsou lepší než současná produkce veřejnoprávní televize v čele s brněnskými hlavními filmy, které tady vznikají třeba podle románu Nebohé paní Moniové. Tyhle ty apartní načančané kousky, které vypadají jak ze 70. let, ale to říkám, protože prostě je to celé špatně. A nad tím kanálem nebyla debata, protože není s kým se o tom chcete bavit. Vedení televize neodpovídá na maily, když napíšete. Když jste se mohli zeptat, co vám je, když se o tom dá bavit, když tam teďka trošku nakoukl? No já jsem se nikdy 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 bylo vlastně jediná debata. To jsme říkali o spodě všecko, že jo? No jistě, ale on zase jako to úplně nesazoval, Petr mě řekl, jezdil do Prahy, ale to musel tady být nějak on, aby to řekl, co to vlastně... Petr tady není přestřílá poslední artefakta. A já jsem ještě chtěl k tomu, co říkala Bára. Jako jasně, jo, na Rajchranickém pivu to byly velké osobnosti, které skutečně dokázaly utáhnout, které takovou toho show byly 4 lidi a mluvili prostě hodinu nebo ještě díl asi o jedné knížce. No, to je všechno fenomén. Ale já si nejsem jistý, jestli vlastně dneska by tento formát jako v těch televizích mohl fungovat. Jestli to fakt se neproměnilo i to vnímání diváka v souvislosti s tím, jak je zvyklý jako tu lipovitost. Takže tím bych úplně neoperoval a to, že tam najdeš informace, které si dohledáš jako všude na internetu, jasně, jo, každá informace jako je dohledatelná. Já si myslím, že přece jenom se i, co jsem sledoval ty pořady kolegů, tak tam některé ty debaty byly skutečně koncentrované k tomu tématu a docela mě to i bavilo, musím říct, že to nebylo úplně tak jako bydlosti, tak bydlosti. On se to určitě měl. Já jsem k tomu chtěl jenom dodat, že právě ty pořady vznikaly v době, kdy ani ve
Francii ten trh nebyl tak automizovaný jako dneska. Ten televizní trh trpí tím, co všichni oceňují, že vlastně existuje dneska desítky českých vysílacích kanálů, ale tím pádem ty pořady, i ty legendární pořady, které si pamatujeme třeba 30 let starý, tak ale se staly legendou mimo jiné, protože neexistoval takový výběr, že vlastně byly ty dva kanály, nebo možná ještě k tomu těla kušáci, na kterých jsme se mohli ptat, a člověk se musel vybrat z těch čtyř, takže ty pořady dostaly šanci se stát legendou. Dneska v tom výběru desítek kanálů ty pořady už tohle šanci nedostanou. Já bych chtěl na tom, jak je to těžké ukázat na příkladu literárního magazínu, co jsme bavili před začátkem, jak se ti líbí, vlastně na tom Arturu je pořád uzavěšené knihy, mnoho let běží pořád 333, což jsou nějaké pokusy, i vlastně přes charismatické osobnosti, přes nějaké známé, populární, prostě, popularizovat literaturu a novinky v literatuře, jak se to jako vydavatel lidé, že to tak udělá nikdy? No, já bych možná nejsem úplně ten nejobjektivnější divák, protože jsem přece jenom insider v tom oboru, takže ten můj názor bude trošku zkreslený, ale já si myslím, že televize má prostě s tím, jak prezentovat literaturu, problém s řadu let. Vlastně nikdy se nepodařilo udělat nějaký pořad, který by byl o literatuře atraktivní a který by jako vám a technickou. Technickou hru, jako, a nebo o výzvaně umění, to je ještě jako další jedna, literatura je to ještě dobře. No. Takhle vykladný změní je takový trošku těžší oříšek, že jo, třeba literatury. Asi vizuální. Ale právě jsem myslel, že třeba po té zavěšené knihy, ten pořad, který je vlastně strašlivě klipovitý, a je to určitě tam to bylo příjemnitové, že to byly vstupy. Takže to je takový jako moderní přístup, ne? No ale to není jako to, že to je zpravodajský přístup, který prostě úplně vzbuduje to, co je v souvislosti k kultuře, tak vlastně něco podobného se odehraje potom i v té zavěšené knihy. Já myslím, že ta literatura by měla být přece jenom opravdu nějaký, když už tedy dělat, tak bych tam těch 20 minut nějaké diskuze o jedné knize mezi dvěma lidma mohlo proběhnout. V rozhlase to jde, Pavel Janáček tam má kritický klub, kde se teda obaví 4 lidi nebo 3 lidi vlastně o jedné knize plus tak on. Funguje to velmi dobře. Takže toto si myslím, že by si ta literatura zasloužila. Já jsem jenom připomenul, že to je právě to nepochopení toho média, že v okolnosti s jedním z těch autorů toho pořadu, jeden je Petr Vizina, druhý nějaký učitel bývalý, že? Moderoval na první, asi za to pár podzim, protože měl jak konflikt, protože mě vrtal jako do těch dokumentů undergroundu a já jsem říkal, vypomněl se, tady dal rozhlas titulka, ale tady je něco, čemu se říká třeba filmová řeč, že? V těchto souvislostech chci připomenout zase kdysi osvícenou věc Česmíra Koteckého. Sám jsem proto několik dílů dělal pořád blízka. Nahlédnutí, jaké musí uměleckému dílu jednomu podprst, jak vznikalo. Například film Žiletky a pak debata o něm. Fotografie třeba Viktora Koláře z Ostravy a debata o tom. A vždycky byl hodinový dokument. Tam byla taková bezlost, že o mě třeba zadal, abych natočil hodinový dokument o jedné knize Jiřího Kratochvíla o očima různých lidí, Jáchyma Topola, Pavla Švandy, Ivana Vyskočila, Přemysla Ruta a tak dále, a pak byla debata. Nejdřív byl dokument a pak debata. Čili ty lidi už stopovali po té hodině poučení jakýmsi prostě pohledem jistých lidí na to téma. Nebo třeba, já nevím, já jsem dělal dokument o starým Topolovi a o jeho divadelních hrách, to Havel, a to bylo smysluplné, bylo to v neděli na dvojce od 8, než se pustil ten dokument, pak byla předtím ta debata. Ten pořad pak s odchodem Česmíra Kopeckého skončil, ale to byl, řekněme, jako přístup, který vnímal tu obrazovou stránku toho média, že to nebyl ten rozhlas s titulkama, nebo něco takového, co teďka tyhle pořady jsou, anebo ten zpravodajský přístup. Přece různých, tam se to zmítá stále, aby se ta kolonka kultura naplnila a různý debatní pořady jsou před půlnocí, tam taky zvou umělce, že jo, je Hyde Park, je taky zvou umělce. To se pořád zmítá v tom, že tam jsou spousty těchto pořadů, které jim zaplňují ten čas, aniž by tam byla zcela jasná vize a koncepce toho, co ta televize vlastně jako chce sdělit, ale jakým způsobem si taky pěstuje odpovědnost svojí vůči diváku. To znamená, že neruší ty věci jen takhle, to mě vlastně na tom otrávilo nejvíc. A aniž by prostě fungovala debata nám o tom, čím to nahradí a proč to selhalo.
a kde jsou kořeny toho selhání. Takže zase zmateně se vytvoří nějaký další pořad, který se pak po nějaký době zruší, a zase za rok přijde nějaká parta, udělá se ještě pořad, je to nesmyslný. Je, takhle zvyklad... co bude po té parte, co teď bude dál? Mají být dva vlastně takové taky diskuzní pořady, už teda nebude to každý den, myslím, to je pondělí a pátek. V pondělí by měl někdo se kupma nějakou takovou vlastně svoji talk show, nebo nějaký velmi aktuální zase problémy kultury, znamená, co se pro té a pevně na výstava, nějaké o tom budou to. A potom by měl být Petr Píšťan, myslím, že nevím, jestli pátek, ale by měl být už takový pořad asi, vlastně nevím. Měl by to být taky nějakou diskuzní, nebo nevím, ten formát. Jaký bys nám mělo, že jeden z těch dílů vlastně tvůj pak se točil z Brna, bylo toho jako, mělo to nějaký jako dramaturgický záměr, nebo prostě mělo to nějaký význam, nebo tohle je taková ulitba brněnskému studiu, nebo jak to si tíš? Zřejmě to mělo být vázáno regionálně, to znamená vybírat si regionální témata. Tady jsem to jenom, že se ukázalo, že to je velmi vlastně těžké, jako každý týden mít nějaké regionální téma, které by dokázalo oslovit vlastně diváky na státním kanále, nebo obecně. Tam se od toho upustilo. Ale řekl bych, že teda, protože o tom opravdu ty málo těch záměry, takže ten původní byl ten asi takový. Tady s vámi se budu České televize, ale teda vymýšlela tomu, že tady můj kolega je zástupce Šrota, šéf reportéra Mladé fronty. A karakter, že? To vypadá, že to máme domluvení. Cože? To vypadá, že to máme domluvení. Nemáme to domluvení. No, ne, já si chci to, protože dobře, vlastně, že jo, tak bavím se to o televizi, ale Mladá fronta dnes taky zrušila zprávy, že jo, takže to vypadá, že ta kultura prostě, když vím, že to je něco jiného, Mladá fronta nemá povinnou žádné veřejné služby a potřebuje se prodávat, to je samozřejmě jasný, jo. Je to něco jiného, ale stejně vidět, že ta kultura je marginalizovaná teda i v tom, to tak proč se to stalo, nebo jak vy tam měříte, že tohle zrovna lidi jako nebaví? No, tak my jsme zrušili třeba regionální příloha, které měli 6 nebo 8 stránek, tak jsme zrušili ty strany jako víc, takže to má 4 a 6 a teď se sestavuje rozpočet nový a je to boj pro udržení pozice. Takže to je ten důvod, že nikdo nerušil kulturu jako programu, ale prostě by, vlastně jak se to zprostávaly ty noviny, tak teďka byly originální, tak se vlastně končily ty ohrádky pro kulturu, pro cokoliv jiného, a vlastně je to všechno v jednom zpravodajství dohromady, no. Už vlastně ten sport je prostě zamíchaný do celého toho originálního zpravodajství, ale jako samozřejmě na celostátní úrovni je to důležité, drží se to a to, jak to strukturujete, prostě, myslím, že třeba na literatuře Klára Kubíčková píše jako hodně, že to, ale ano, je to i proto, protože to má ohlas, protože víme, že klíčové lidi dneska jsou čtenářky, jsou knižky, že jo, prostě a ty noviny to mohou přinést, tak to prostě dělá. No a tak je teda té kultury v té televizi málo nebo hodně? Jde jenom o to, že je špatně dělá, nebo je tam i málo, mělo by být toho víc? Řeťo třeba. No, to se nedá takhle říct, oni ti to spočítají a pak ti řeknou, že vysílají tolik hodin denně kulturu. Otázka je přece, ale jakou to má kvalitu, jaký to má smysl, jaký to má dopad. Jo? A to je to, o čem se tady bavíme vlastně stále dokola mi dlouhá léta, co do té televize vrtáme. To přece kultura je více se způsob, jakým se zachází s nějakým kulturním dědictvím. Já jsem skoro vlastně viděl asi 9 nebo 10 inscenací natočených v roce 69 v Bratislavské televizi, nejvýznamnějšíma režisérama teda. Jakubisko, Luther, už si je všechny nepamatuju, Hertz a tak dále, což byly nejsilnější světové krátké povídky natočené jako film. A to je dědictví, prostě fenomenální úplně dílo, to je to dneska. To člověk na to zírá, si říká, to je neuvěřitelné. Mopasa, Muška, tak to prostě ta televize třeba, já jsem léta tlačil na to, aby natočilo se jako nejvýznamnější povídky české literatury. To je prostě kulturní čin, že? Ale tím, že se to natočí jako film,
rozdalo by se to třeba významným režisérům filmovým a tak dále, a natočilo by se to filmovým jazykem, tak to je kulturní čin. To je to, co by to médium mělo dělat. Mě vlastně ty magazíny už vezou krk. Pan Souček má pravdu, doba se proměnila. Vzpomeňte si, já jsem dřív čučel třeba na takzvaný studio Freddy Mouse, tam to ani napřidala, že jo? Tak jsme čekali, až to bylo nás hrozně zajímavé nás ty debaty o společnosti, o kultuře, o postavení občana, postavení kultury. Těšil jsem se na ty hosty. Když to časem už pak bylo taky nutné a on sám, tak pak to jako vzdál už nějak. Ale léta se člověk na to koukal, protože probíhla vůbec debata ve společnosti. Ale ona tady to souvisí taky s úbytkem jakoby nějakého veřejného dialogu v tom veřejném prostoru, že? My žijeme ve světě takovém dosti z různých stran uzurpované, kde se dialog vytrácí od prezidenta ani až Popova. A lidi prostě hold se nějak stahují do sebe na tyhle ty veřejné debaty moc nejsou. Takže já si myslím, že je tam strašně moc v té televizi, dokonce na téma kultura. A že to je dobro, že prostě to, ta kulturnost toho média se pojeví v čemsi úplně zásadně jiné. V tomto smyslu je tam té kultury samozřejmě málo. Jednoznačně má, ale to tak když jsme udělali, tak jeden z takových velkých počinů, který ty děláš, je velký dokument o undergroundu, 39 dílů, tak to je takový ten počin, to je takový ten počin, ne? To už by teď nešlo, víš, to myslím, že ještě bylo ten první měsíc, co pan Dvořák nastoupil a umřel Magor a já jsem to tam dával 6 let, jo? 6 let jsem to tam dával a ten rok umřela Věra Jouslová, Olin Veskankovič, ale prostě x postav z toho Androše. A já pak jsem ho, a už to bylo rok před ním ve výrobě a vyhodil to Ježek Zmrzeno. Už to bylo ve výrobě. Náhle to vyhodí. A proč se to vyhodí taková věc? No prostě, my jsme to nevím, to nikdo neřekne. To bylo ve výrobě, my jsme měli začít točit. Já už jsem začal točit dokonce za svoje peníze. A pak jsem pak jeho známili, že jsme všechno Ježek Zmrzeno vyhodili. To byly ty géniové, co vymysleli každý den na dvojce ten pořad na jedno téma, třeba svět, a cestování, a to jsem moderoval, pak druhý den třeba vzdělání, to byla úplná idiocie. A v průběhu toho byly třeba různý dokumenty, ale člověk nevěděl, v kolik hodin to běží. Celý odpoledne běžel takový koš. Televizní hrozná idiocie, ano, vzdělávání, to je geniální, to miluji. No. Tím si říct, že jsem napsal tehdy panu Dvořákovi takový dopis, ať si teda ti osvazáci, Ježek Zmrzeno a ta jeho parta, která tam dělala tu dvojku, laskavě ten seriál, pan Takramu, odvykládají sami, když už je mrtvý Magor, který měl být hlavní garantor. A on tehdy dokonce přijel do Brna, sešel se mnou, já jsem mu vysvětlil, že na rozdíl od pana Friedricha, který se mě ptal, jestli tam bude Lenka Dusilová, jestli tam není žádný Andrkaučka, ale ta je napítání opotetovaná. Ten rodin na rozdíl tetování, kde by se tetovali, byli tady Andrkaučky, to jenom kriminálníci, námořníci a polotočáři, ale a každý, kdo hraje na chytrný underground, to je byl třeba Honza nebyl, jaký underground vlastně, že to je Makérku. Ale svedl možná více než Magor. Jedno. Tím si říct, že se to tehdy podařilo prosadit, ale zase klasická ukázka. Mimochodem, jenom to běže do lesa. Doteď vlastně nevím. Ty to máš dodělat ještě? Ne, to je, to nedělám já, to dělají 4 štáby, 4 režiséři. A Jiří Fiodor, Václav Přístek a Jana Chytilová. Je hotovo v podstatě kromě asi 10 dílů, které se měly dotočit v průběhu jara, je to hotovo. A to se mělo hodlet na vysílat. Já doteď nevím, proč se to nevysílá. To je, myslím, že... No já to nevím, já nevím, by to nevím. Možná, že se natočí 39 dílů hodinovýho Androidu. Ale to běž, že to se to vysílá podle zadání celý rok, kdy je výročí, 25. výročí Velvet Revolution. Přísahám, já jsem se na to ptal dramaturgu Ostrova, oni říkali, my to taky nevíme, proč se to nevysílá. Nám se to vůbec neoznámilo, nám se jenom prostě řeklo, jak s tím počkáme. Počkáme, není přece žádná odpověď, hodná... Takže ty mě chceš říct, že 4 režiséři, ty se ještě nezvaný, natočilo 39 dílů... No 39, ne, 29. Na 29 dílů, hodinových, o undergroundu, o různých... Já to vidím, že to je jako Big Beat, tak úplně stejná věc. A teď to někde leží... No leží to, ano, u nás doma. Natočený... U nás je tam ve špajce. Ale tak mohli bychom si to tady třeba pouštět. Já už jsem se domluvil s Jiřím Voráčem, že uděláme v květnu ve Skale konferenci Underground, to tady bude Paul Wilson z Kanady, bývalý IT
50 plastiků. A uděláme takovou konferenci, pustíme to, já jim to popustím, něco s tím na Václava Havla. Tak vám mohli byste se taky vybrat nějaký díl třeba, že byste... Jo, třeba s Kozelkou. Kozelkou. Ne, ale vlastně, já se říkám opravdu, je to vznikl neuvěřitelně, my to prostě nevíme. Prosinec od ledna to mělo běžet. Já se od září zajímám, promotion, kdy poběží na tou poutávky, jaký to má vysílací čas, nic nevíme. A kdo to rozhoduje? No to nikdo neví. To je prostě kavkovský zámek, televize, která se zabývá teď sama sebou, zabývá se tím, jestli zaměstnanci můžou mluvit, podle toho bych já nesměl, i když nejsem zaměstnanec, třeba mluvit o tom díle teďka, nebo o tom vysílání, že jo. Ne, tak mě příště zakážou třeba točit, což už zásadě si myslím, že je nachystáno, ale tím si říct, že tohle je klasická ukázka toho. S velkou slávou to bylo představeno na tiskové konferenci, přijel jsem tam s Robinem Sedláčkem, který představoval České století. Já jsem tam přepěl vedle něj. Já jsem tam přepěl vedle něj, měl jsem tričko s Magorem nebo s Mailou, to je jedno. Ředitel mě potěkával porávně, říkal, tohle je prostě kulturní priorita. Doteď nevíme nic. No. Panu Fredrikovi jsem vysvětlil, že Lusilová není underground, že to je co si jinýho. A myslím si osobně třeba, že jestli se zachází s takovou věcí, takto, tak jak se pak zachází s jinýma věcima, nebo jak se pak zachází s jinýma lidma, jak se zachází s mladýma režisérama. Já připomenu jeden cyklus, který úplně zmizel. Byl natočen na 4 nebo 5 pilotních dílů, podle mě nádherný, jmenalo se to Cesta vzhůru. O různých mladých lidech ve společnosti, kteří pekář, nebo třeba ta pekář Vávra Hradíle, který má velice zvláštní jakoby, mentalitu, je to takový sleráz, jo. Nějaký mladý pekař, který má pekárna, tak různý mladý lidé, který jsou bez těch oborů úspěšní. To je prostě pro mě typický veřejnoprávní služba, jo? Služba veřejnosti. Bylo to zrušeno panem Maxou. To je ten obávaný pan Maxa, absolvent Matfizu, který je šéf celé televize, psal někdy do Mladé fronty Pavel Kovou. Například moje dcera dělala film o tom Vávrovi Radiochovi. On je sám otrénuje, sám nemá trenéra. Na začátku on jede v takový ledový příští v Troji, chystá se na to mistrovství světa už v zimě a jede sám. Ta kamera tak se nádherný záběr, jo. On řekl, no tady už minuta proběhla, ještě vůbec není tam žádný titul, kdo to je a o čem se tam mluví. No to je film, to je filmový záběr, nádherný, jak vzdáli se prodírá prostě. To je argument, to je diletantství, pardon. A teďka, já nevím, kdo přesně všechny díly točil, bylo to asi pět prostě mladých děcek. Prostě se to zrušilo. Mladý děcka pohledem svých vrstevníků. Zrušilo se to, těch 5 dílů se vyhodilo do koše. Místo toho, aby je třeba odvysílali v nějakým odpadkovým kanále typu HRT, tak to prostě nic. Jo? Tím si říct, že to je, takhle se zachází s Grefintem. To je přece šokující, já když si uvědomím, že to je instituce, která má 7 miliard rozpočet. Každý občan, který má televizní přispívá, je tak důkladně politiky v hrůze hlídaná. Jo? A na konci je prostě jednání, kdyby takhle jednali třeba politici. Jakože neodpovídali na dopisy, člověk nic neví, no tak by se strhla smrš médií a musel být do háje. Prostě ani politici nemůžou dovolit. Léta tvrdím, já jsem to napsal u Jiřím Janečkovi, když si ještě byl ředitelem, jsem napsal veřejně, že prostě on jedná tak, že kdyby byl politikem, tak druhý den už tam není. Karel Burian, kdyby byl politikem, druhý den už tam není. To je politik, který se nebaví s médií, tak to... No dobře, ale nemohli by, když trváš na něčem, co dělají za tvoje peníze, politici, kdybys po nich šel, tak nakonec se nějak dostaneš, jo? To si nemusíme říkat, nakonec tedy tak člověk skončí. Ale ta televize se chová jako nedobytný hrad, to je naprosto neuvěřitelný. Rada České televize je zástupce veřejnosti, má konat, nekoná, rozumíme, o tom mluvit. Uděláme si to pořádně, tak postupně. Co teda s tím ČT Art, odpověste. Pak si řekneme, co teda s tou televizí, jak to zprůvodit. Tak teďka, co teda s tím ČT Art, co s tím udělat? No, já si myslím, že s tím ČT Art by se v podstatě mohlo něco udělat, pouze tehdy, pokud by existovala nějaká skutečně skupina, která by se začala zabývat tím, jak ten kanál profilovat a zejména pokud by do toho byli ochotní dát peníze. Protože ten kanál je prostě podfinancovaný, nemá absolutně nějaké možnosti třeba v tom smyslu, že by sám vytvářel pořady. Teď
teďka myslím umělecké. My se bavíme o tom, jak televize reflektuje kulturu, ale musíme to brát také z té strany, že by měla sama točit třeba, já nevím, dneska je kultura seriálu, a teď to myslím, nemyslím v tom pejorativním slova smyslu, protože vznikají na celém světě seriály, které financují soukromé společnosti a které jsou nesmírně kvalitní, točí je výrazně režiséry, žurnální mahacem a tak dále. Znamená, tam třeba televize taky by měla nějakým způsobem zasahovat. A bylo by to třeba součástí právě toho kanálu ČTR, když by měl být vzor toho kanálu Arte, tak tam to takhle funguje, že to je vlastně tvorba. Takže jednak nějaký, který u těch několika měsících udělat si asi takový součet toho, co od toho očekáváme, jakým způsobem ten kanál propagovat, jakým způsobem vytvářet tu dramaturgii a prostě na těch koupení. Protože jinak v této podobě to smysl. A jak tam teda cílit, aby se tohle stalo, jo, že vy zrovna vy dva teda na to asi nebudete žádný vliv, ale já si pamatuju, co ještě nastoupil tady ten ředitel Dvořák, tak tam byl nějaký nový systém dramaturgických center, a myslím, že to je jedno protokolo, že by to mohlo být docela jako nadějný, nebo aspoň se to tak dalo, ale vlastně nevím, jak to dopadlo. Dobře, tak co s tím udělat, aby, proč to je tady vzniklo nějaké osvícení jako měsitele, tahouní, kteří by to tam zařídili. Řekněme, že to je stručně, jak by se to dá to zařídit. Stručně, tak podívej se. Pořád, když to chtěl udělat, tak udělal takovou schůzku, kde byly teda různé figury. A já jsem připomněl, veřejnou teda organizoval to FITES, bylo to v Kyněma. A já jsem připomněl, že Zlatá léta českého filmu vznikla taky mimo jiné tím, že v těch dramaturgických skupinách na Barandově byl jako dramaturg významný spisovatel té doby, Arno Žlustý, Ivan Klíma a tak dále. A že bych měl zkusit přilákat tyhle lidi a vytvořit to, co teda zrušil, myslím, Balvin zrušil ty tvůrčí skupiny. Ta televize má stát na pluralitě, jo. To znamená, já jsem měl zážitky, že v té době za Matého, když mě třeba s něčím vyhodila nějaká skupina, tak jsem to nabídl Česmírovi Kopeckému, on zajásal a udělal to. Čili uvnitř té televize byly různé svobodné ostrovy, které tvořil ten dramaturg s producentem. To byla dvojice, to se zrušilo. Teď to jako na oko udělali, ale je tam kreativní producent, se to jmenuje. Jednou je to dramaturg, jednou je to někdo jiný. Speciálně se na to vypsala výběrová řízení a někteří lidi se tam dosadili na základě politického dohody, bez výběrové řízení. Tím nastal první chaos. Funkce dramaturgu byla potlačena. Dramaturg je klíčová osobnost, že Markétko, včera jsem to říkal na večer, v našem ateliéru, i v divadle, ale i v televizi, to je ten, který do toho vtiskne ten obsah. Jestliže ty dramaturgové jsou potlačení, nemají autonomii, nemají vůbec šanci rozhodnout, tak nic nevznikne. Jo? Rozhoduje se to mocenský přes toho šéfa, pana Maxu a jeho okruh. Což je prostě děsivé. Dokonce se to tam řídí vkusem jednoho člověka. Jak to funguje? Já jsem tady po minulém Hyde Parku, který jsem byl spolu moderovat tam na Tuškové, jsem byl na pivu a povídala mě o toho té své práce a na spoustu, co všechno zkouším na pořady. A tak jak to funguje? Ona prostě je jednou z těch dramaturgyní, ne? Ona prostě vybere nějaké pořady, nesmí teda na nějakou komisi a tam... Pak se jde na takzvanou velkou radu, kde to předložíš. Kde to předložíš? Tam sedí různě lidi, kteří ti kladou úplně diletantské dotazy. A co to je za lidi? Výběrové řízení bývá. No, tak to není výběrové řízení. Je to jako, to je předstírané. Rozumíš mi, to je předstírané. Kladou ti dotazy, které vůbec nemají smysl. Kladou ti dotazy třeba k tomu obsahu, kdo to bude dělat, jaký lidi, já to vím s tím undergroundem. A pak ti kladou ekonomické dotazy. A proč to nedává smysl, že nedávají smysl, většina těch dotazů řeknou třeba. A nemůžete ubrat třeba kameramanovi na den, to je moc, nebo nemůžete ubrat tomu zvukaři tady v tím rozpočtu a zvukař 2000. Já úplně normálně, tak já se hádám při rozpočtu, u každé stránce, u každého redaktorovi. No tak to je na jiný, no to musíš jezdit do Prahy a sedět tam, ty obhajuješ obsah, jo. Proto říkám, že to je, nehledě na to, že to je úplně mimo trh, jo, prostě ty ceny těch lidí na trhu jsou úplně jiný a oni to mají vědět, jo. Ta televize prostě to pominu, jakým způsobem přefinancovává kraviny. To vedu například u kameramanů, kteří se bouří, jo. Kameraman, když dělá na hraným filmu, má třeba 15 000 dolarů. A kameraman, když dělá dokumenty, celý den vláčí kameru někde po kopcích, po terénu, vlátem má nějaký 3 000. Když kameraman řekne, ale já, když točím,
inscenaci ve studiu, mám kameru na stativu a dělám hovno vlastně. Já ostříma doostřuju, proč mám za dokument, rozumím, já ti vysvětlím ten systém, že je vadný. Čili ty jdeš na to výběrové řízení, kde odpovídáš na nesmyslné dotazy, které oni mají být profesionál a tyhle věci mají být vyřízený. A vlastně to jednání tohoto typu se má odehrávat vlastně na úrovni těch šéf dramaturgů a těch lidí, kteří za ten pořad ručí. A tyhle věci se mají jako ujasnit tam a má se už jaksi důvěřovat autonomii a rozumu a odpovědnosti těch lidí. Jo? Takhle, ty jedeš do Prahy, tam strávíš hodinu, jestli se nějak dotazovat. Třeba, proč je těch dílů undergroundu tolik? Tak Čuňas vytáhne knihu Baráky a řekne, to má 800 stran, to bude jeden díl. Androši měli taky komunita Baráky. Co to byly Baráky? No to byly domy, které si kupovali a tam tvořili takové komunity. A co tam dělali? No to se dovíte v tom dílu a teď to musíš vysvětlovat nějaký paní. Paní, která má onaoklovaný vlasy, která ani neví, co to je prostě barák, možná ani underground. Takhle to probíhá, já to na to popisuju, to je přesně autentický záznam. No. No tak proto nemusíme zjít kreten do Prahy, abych odpověděl na ty idioci. No. A tomu se říká velká rada. Tváří se to, že to je to těleso, které odborně rozhodne o tom, kolik uděláš dílu nebo ne. No to je prostě kravina, že jo? Tam je šéf dramaturg, který to prostě předloží někde. A tak ty jsi to nakonec otáhl na 39, že jo? To bylo 43 a 4 nám vzali, protože nemají prachy, že jo? Na ten šéf dramaturg. Před 6 lety jsem s tím přišel já s Čuňasem. Typické pro televizi je, že před 2 lety tam byl ten týž námět na 24, kde dělali takový ty Heidrichy a rozdělení Československou úplně kravně, si vzpomněte, tam se a tam podobný námět dal kamarád Jirka Fjodor. Tak oni nám řekli, jak se domluvíme, tak jsme Fjodora vzali pak do party a Fjodor to dělal s náma, je bezvadný člověk, on je z toho prostředí, co mi úplně. Ale ta televize ani netušila z kraje, že vůbec tam jsou dva stejné náměty na 6 let a Fjodorův rok. No. A to je typický, že jo. Je tam nějaký sběr námětů, kde to zveřejní. Uvedu klasickou ukázečku. Já mám dlouhá léta námět na rok na Vsi Mrštík, jako fenomenální dílo, které je 12 měsíců v roce, či typický seriál s výbornýma posudkama, výborným dramaturgů, rozkladem třeba dokonce i Ludvíkova Cvika, který si vyžádal televizi. Pominu to, že už jsem dostal zaplacený v roce 1999 letní díl. To je 2013, jo. Dramaturg, který to doporučoval, už kdysi za Kopeckého, pak za Šterna a tak dále, na nějaký poradě řekl, je tady ten námět Řetirichlík, ale nezvětšel dává do nějakého seznamu námětu. Mně přišla automatická odpověď od nějaký paní, váš pořad byl zařazen a já jsem napsal, já jsem nic nikam nedával, já vůbec to nechci s váma dělat. To tam leží dlouhá léta, to je na úplně jinou debatu. Samozřejmě si myslím, že by to sehrálo výbornou roli, o které jsem mluvil tu kulturní a je to... Ale já jsem musel půl roku bojovat za to, aby to vyndali z nějakého seznamu pořadu. Protože já jsem to nikde nedal, ten dramaturg, on jenom to řekl na nějaký poradě. Nějaká baba to zastrchla, zapsala to a mě volala zoufale producentka z Ostravy, že jí to přiřadili a ona vůbec neví, co to je. Ale tím se naplní... To právě ona mě řekla, ale já na to nemám vůbec peníze, to je seriál 12 dílů, to má šílený rozpočet. Já vůbec ale, já nevím, proč se v Ostravě dělali rok na Vsi. A ona mě volala zoufale, že jí to přiřadili. Jo? A neví, co s tím. Půl roku jsme to vydávali z toho systému. To je... A ona to nechtěla dělat, protože odstranila vrštíky, že jo. Já jenom uvádím, že to je předstíraná, pro mě to je předstíraná veřejnoprávnost. Jako na oko, pro nějaký hlupáky v té radě, oni vykážou, že všechno funguje, dáš námět a už vysí na domů. A už dramaturgině protestuje, že to nechtěla, ale žádný námět neodmítne. Já jsem jeden příklad, který to odmít opravdu, protože já jsem říkal, že to nebyla žádná debata. To bylo podáno v roce 99. Od té doby byla nějaká doba, o tom se musí vůbec mluvit, jako co tím chcete, proč by se měly tyhle typy velkých seriálů, které sahají jinam než do ordinací, pojišťoven, Gimplu, já nevím všeho čeho, aby se ta televize odlišila, proto do teď fenomenální úspěch četnické humorice, že jsou z jiné doby. Pojednávají o jiném světě než byly seriály, že to bych chtěl vůbec debatu nějakou, jaký seriály tady nechce, ale musel je toto, to předstírané
veřejnoprávní jako jednání, které je ale vlastně... No současně, jako trochu strach to jako říct, současně to dotazu bylo teda co s tím, ale tak jak tě poslouchat, tak oni tam pouku vlastně, ne? Já nevím, já fakt nevím, no tak já co s tím, já mám jasnou představu, co s tím prostě, to je opravdu, ta televize by měla začít jednat tak, jak jednají instituce s takovým rozpočtem ve světě, měla začít jednat profesionálně, obklopovat se profesionálně, nezaklínat se tím, že jsem profesionalita, ale mít tu vizi a jakýmsi způsobem tu vizi naplňovat. V okamžiku, kdy opravdu to takhle, tak já ani nemám, teda musím říct to chutí, já vlastně si říkám, že dodělám ten Androš a vykašlu se na to. Já nemám ani tu tam mozi, že vůbec někým tam mluvím. Mě to skoro bych řekl, že mě to čím dál víc uráží spolupracovat s tou institucí. Kromě vynikajících dramaturgů v Ostravě, který mám na tomhle seriálu, to jsou ti lidi, kteří dělají ty příběh Železný opony, oddávali, že jo, který od té doby spává zamotaný ty Železný opony z kudáka, tak ten drátěný plotu popíchaný od té doby, ale ne to řeptu, tak dále. Chci říct, že tam je parta lidí, která dělá přesně tyhle typy pořadu, já se s tím velice vážně, o těchto věcech jedná, jsou dost stateční na to, ale jako ta instituce člověka prostě uráží. To, co se stalo Mirkovi tady a panu Minaři, to jenom no, tak podrobná uráží. Jako tyto člověka, že to dělá nemocí nějak, ale jako jasně, my si tady jako popovídáme, ale ta televize si věří svým životem dál, zjevně pod ní vlastně nikdo nic nechce, nebo já o tom vlastně nevím. Myslíš si, že je tady nějaký plat z veřejnosti, ať už tady z těch uměleckých sfér, nebo z nějakých intelektuálních, po té televizi vůbec něco chtít, nějaký alarmovat v té její službě? Tak si dej do Google moje jméno a vyrazou ti stovky dopisů, včetně Petru Nečasovi, jo? Ale my žijeme v době, kdo... Teď se lidi ví, veřejnost se má starat, co já v ní se budu prvnit. To se právě, že jste si půjde na krám, nebo nějaký dotaz. Jo, tak by se to nepísal. K tomu předchozím ještě, jak nevím. My jsme když něco jak artefakt, jo? Moc lidí se na to nedívá při jim přenosu, ale máme záznam a teď si pak pouští na internetu lidi. Tak dobře, tak to jsem tady docela, že poslyšel se. No právě, já jsem se chtěla zeptat, jestli si myslíte, že třeba je šance nějaká, úplně jako imaginární, jo? Vlastně se na to televizi úplně vykašla. A ty věci, které samozřejmě ne nějaké dokumenty, prostě, ale ty diskuzní pořady, prostě řešit takovým jako undergroundovým internetovým způsobem. Protože třeba nevím, v televizi, kromě šumných měst, to specifický pořad, není vlastně vůbec nic, co se týká architektury. Takže Adam Debrý začal točit krátký vstupy 10-minutový pro stream. Má to obrovskou sledovanost, je to dohledatelný, kdykoliv je to hrozně pohodlný, se dělají vedle sedí nová hvězda, jako tady slušný Čech. Který vlastně jako plní tu nejveřejnoprávnější funkci, jo? Prostě parodii komentářů, debilních komentářů z různých médií, vlastně jako co jiného by ta televize měla mít hlavně tohle. Tak jestli se na tu televizi nevykašla prostě a neudělat nějakou alternativu tady v tomhle, jestli by to šlo. No, já si myslím, že ono to tímto, že určitá část samozřejmě tady touto cestou půjde, protože ty přístroje, které možné natáčení, tak jsou stále levnější, to znamená, i tady tato tvorba se výrazně demokratizuje a je možné prostě to používat jako tušku a papír, za chvilku to tak bude. A co bude v té televizi? No tak, jako odpověď, ono to k tomu směje a vypadá to, že technologicky vlastně další pokračování digitální televize budou hybridní televize, kde si budeš vlastně ten playlist vytvářet sama. To znamená, že ta televize, to by mohl být návrat i k té existenci těch tvůrčích skupin kdysi, vlastně bude vznikat nějaký content, nějaký obsah, který nebude vázaný na to, jak bude vypadat programové schéma, že někdo mi to se skládá a takhle se na to musím dívat. Takže se to k tomu, co dělá třeba stream, dostane prostřednictvím té obrazovky s velkým rozlišením, že si otevřeš tu televizi, naskládáš si tam, nebo formu podcastingu si tam, naskládáš tohle si stáhnout, jak tam bude další díl. A večer přijdeš domů, podíváš se, co se ti tam nastavovalo z těch cyklů, které tě zajímají. A možná, že teda cesta potom bude taky, že se to bude financovat podle toho, na co se dívá, že nebudeš platit měsíčně paušál veřejnoprávní televizi ANDO, ale za cykly, které tě zajímají. Ale samozřejmě, jakmile tady těch pořadů bude přibývat i takových těch amatérů, tak pochopitelně
pochopitelně bude růst i role toho vybíratele. To znamená, že člověk bude potřebovat nějakou autoritu, která mu na tom internetu, na tom virtuálním prostoru ty pohledy vybere a řekne, jako to je stejně jako v případě literatury nebo těch textů, které lze umístit na internet, jsou miliony, ale prostě ten, když to nakladatelství je přece jenom tím selektorem, který ty věci vybere. To myslím, že budou takové skupiny vznikat. Tak je dotaz na tebe, například literatury nám teda třeba řekni, jestli v tuto chvíli cítíš ve veřejném prostoru, jak to je na internetu nebo v televize nebo někde v rádiu, vybíratele toho, z toho literárního provozu. Jestli jsou tady takové osobnosti, kteří to někde, jako, kteří prostě dělají nějakou činnost na třeba na webu a vybírají. No tak jako literární kritika samozřejmě jakým se způsobem funguje, ale tím prvním jako vybírátelem je to na ten nakladatel. To znamená redaktor, který má zprostředí. Jako ta značka toho nakladatelství hraje čím dál tím větší roli právě v tom, že čtenáři jsou zvyklí třeba mít garantuje určitou kvalitu. Že ta literární kritika už je, jo, ta literární kritika není, alespoň nemá takový třeba efekt ve smyslu, že když se napíše recenze pro novin, tak to neznamená pozitivní, vychvalující, tak to neznamená, že i když je to v Mladé frontě dnes, takže druhý den přijdou tisíce lidí si tuto knihu koupit. Znamená ten efekt na nějakou propagaci, na nějakou společenskou diskuzi té literární kritiky je všechno se to odehrává víceméně také v tom virtuálním Facebookovém prostoru. Jediným nebo nejspolehlivějším doporučovatelem je ta šeptána, která funguje vždycky. Já spíš jako myslím, že nějaký takový vlastně ad hoc autority nebo třeba modely, kteří si vlastně na internetu vypěstují, to je dobré. Já to uvedu na příkladu z Matěje Holana, který se stává se takovou institucí, že když napíše někomu, že je debil, tak prostě polovina jeho prostě fanoušku na internetu okamžitě má nálepku a má hodně problémů s tím si ty tří odlepit. A to je jako vulgární příklad, ale prostě... To existuje, ale tady tohle se odehrává v rámci potom žánru. Vlastně už neexistuje nějaká jako kdyby společná literatura, ale hrozně se to atomizuje v tom, že existují servery zaměřené na dívčí četbu, fantasy, sci-fi a ty mají jako svoje určité autority, podle kterých se třeba komunita nějak řídí. Ale je to v podstatě, není to jako kdyby nějaká společná debata, která by vtahovala sice intelektuálu, ale je to opravdu jako vězované tím žánrem spíš. Je to taková drobnost, jak jsme se bavili o té finanční náročnosti, nakolik tak vyjde na to, že takový artefakta, víš to? Tam je Petr Minařík. Jo. Tak Petře, nakolik? Já jsem ukázal 40 000. Jo. Jeden díl. No to nic nestojí, že jo? Ježiš, ale tak tohle... Ale jsi měl říct, že to dělá tím. Já právě tohle to právě využila, že si ten Petr přišel, to je režisér toho pořadu, který jsme o tom dost bavili, protože myslím, že bys mě mohla zeptat, jak ty chápeš to, proč to skončilo, nebo respektive, jaké ty jsi dostal jako vysvětlení, jestli chceš to říct. No, jo, já bych to přijde. No já myslím, že ten pořad skončil, protože po to vysvětlení a to je celkem zrozumitelné, tak je proto, že se nenašel asi svou publiku a protože nebyl tak dobrý, jak se očekávalo, nebo jak by mohl být. Samozřejmě já bych ten pořad mohl teď hájit a mohl bych šít do té televize, protože už to udělali kolegové, tak spíš tu televizi budu hájit. A budu mluvit o čem jiném, že samozřejmě je docela paradoxní mezi to, co hledí těch artefakt, že teď o tom se píše a mluví. A když to bude vystartovat, byla neuvěřitelná ta kritika, jak je ten pořád blbej a vratný. A ty, které jsou končí, tak se zase píše, že bude dobrý. Což je poněkud jako paradoxní. Tady třeba na jaře běžel... Ale pozor, počkej, jedno být sebevědomí tvůrce nebo někoho nějakého dramatoka České televize, že prostě to ustojí, to přece bylo úplně jasné, že to budou říkat, že ta začátku... Tyhle ty řeči nejsou vůbec překvapivé. Já myslím, že jste to nějak postavili, že jsme řekli, jakože tady prostě jste psal, Jus napsal, že by do pořadu o umění neměli to být umělci, ale jenom kritici, a myslím, že jsme to hned ustali, jakože tam dál umělci, ale to není o tom, co jsme ustali, nebo neustali.
Já bych jenom řekl, že takový příklad, že na jaře běžel v České televizi v Brně, se vyráběl pořad Sénice, který měl taky besedu, která byla taky sporná, nicméně se tam vysílalo 20 československých dokumentů, na to nešla jediná recenze. Jo. To zase není čekat, že novinář ty médií, protože co mají dělat a tak dál, takže jenom to říkám, že tahle mobilia se vždycky otvoří po nějakém tlaku, že to taky není úplně jenom úplně ta nejobjektivnější realita, bych chtěl říct. To, že ten pořad skončil, potom může být ještě odpověděl Ivana na tu otázku, tak může být různé důvody, jeden z těch důvodů může být, že taky není dost zajímavých lidí, kteří do takového pořadu můžou 4x týdně chodit, to znamená, že se pořad vysílal pondělí a čtvrtek, tak je to 12 lidí. Já myslím, že se všichni snažili, že se do něčeho podařilo, ale je to provoz takřka denní, tím pádem něco se podaří víc, něco se podaří méně. Jestli těch lidí třeba zajímavých v tom kulturní českém prostoru je 10, tak si můžeme všichni spočítat, kolik bychom takových pořadů jako odvysílali. A to, že jsou tam o tom různé představy, jako by dramaturgů na té úplně nejnižší úrovni až po ty jako nejvyšší, to samozřejmě tam existuje, že oni třeba si myslí, že by to mělo to ČT působit jako ČT24, protože to kdysi vyšlo a že to jako jde znovu a že to omyl, tak já to si můžeme říkat my, ale oni jsou o tom přesvědčení. Já si myslím, že ještě když mám mikrofon, to je takový fenomén, že jako člověk dostane, tak se ho nechce zbavit, to určitě všichni znáte. Tak já bych jenom ještě řekl, že to je jako obecnější věc, že si myslím, že, a možná by tady zaznamená, že jsem přišel později, že vlastně debata o té veřejnoprávnosti jako takové, jestli třeba už to není překonaný, jestli to ve smyslu toho, že ona ta veřejnoprávní televize, jak říkala, vysílá ty železní vzniklá proto, protože tam byly ty licence a ty omezení, nemohou mít televizi každý a proto se platily ty koncese. Tam tahle věc třeba minimálně jsou pluralitu, které digitalizaci padla, ne o rozhlasu třeba ještě. To je jeden argument, dneska může mít televizi každý, to znamená, máme si platit jako si všeobecnou televizi, ale ČT1, když máme vlastně televize jiné a tak dále. Já říkám, že to je otázka, říkám, že to je odpověď. To znamená, jestli jsou to třeba skvělí manažeři, kteří tam teď přišli, a já myslím, že jo, ale pro jednu televizi, tak by měli třeba ukázat, že tu ČT1 vyrobí bez těch peněz. Že prostě se živí sama, což by samozřejmě znamenalo zase tu reklamu tam vrátit. Proč tam ta reklama není? Tak protože se zase samozřejmě ty peníze posílají, protože to jeden polák, že se posílají do jiných televizí a tedy a tedy. Takže to jsou otázky, jestli potřebujeme všeobecnou nějakou katolickou televizi, že to jedna nebo chceme podporovat většiny. Nebylo by lepší si peněz třeba podporovat Respekt, aby to nemusel platit Bakala, nebo zaměřit se, kam ty peníze dávat jinam, na ty za většinu nedůležité věci. To je moje otázka. Ale počkej, vysvětlení s tím pořadem, tak jako mě jako lajka napadne prostě změnit interval, ale to vypadá, že to interval... Já se zmíním, diskuzní pořady na ČTR nekončí, takže není vlastně důvod žádné tragédie, jenom ukončí moderátoři a od ledna tam budou, já tě nevím přeřit, ale myslím, že dva pořady nějaké tam budou, no, takže co by tam vysílali, že? A co bude s těma pěknýma kulisama, nebude zbírat se to někde závisit? Já si myslím, že bude inventarizované a že to jednou bude do prvě. Ale já teda odpovím dvě věci, já bych si dovolil zareagovat. První věc, kacířská televize vůbec nejde o program. To si prosím pěkně můžeme tady napsat. Vůbec nejde o program, vůbec ne. Říkám to na rovinu. Manažeři přišli, je to úplně jedno, manažeři jsou na postech, o program vůbec nejde. To je na poslední místě. To tady podepíšu a potvrdím, je to tisíce lidí, elitních dokumentaristů a tak dále. Je to opravdu propad někam, kam to někde nečeká. Na druhé straně, já jsem si jistý, že ta role toho veřejnoprávního média má naopak růst. Proč náhle privátní televize tyhle věci nedělají, nedělají dokumenty, nedělají to? Proč končí třeba Klíma na vlastní oči na rově? Protože prostě nevydělají si ani na investigativní pořady teda. Čili ta televize má plně... No ne, tak jako, že bych... Já bych ne, jako samozřejmě, já bych koncentrujete s tím katolickým kanálem. Ne, no to je dlouholetá teze Ivana Langera, že se má jednička zprivatizovat, nechat se dvojka a pak na to někdo bude koukat. Ale přece opak je smyslem. Smyslem je trvat na tom, ať to plní tu roli. To je jako kdybychom třeba po politice nemůže dovolat plní svoji roli. Platíme si je a nechceme po nich, aby to plnili, aby byli prostě naši jako veřejní zástupci. Naopak, ve světě zrůstá role veřejnoprávních televizí úplně opačně, to než tady, ale je to tam jinak ošetřeno. Proto píše Hvíždala vytrvale, že veřejnoprávní média jsou jeden ze základních pilířů demokracie v západním světě. Jo?
To je prostě ten rozdíl. Jestli já něco té televizi vyčítám dlouho, ale taky vyčítám právě to, že ona neplní tuhle roli, že do jejího čela jsou stavěni různý kašpaři, jako je Burian nebo Janeček, to říkám úplně vážně, jak mě zažalujou tyhle kretény, říkám to smrtelně vážně, protože v normální zemi by nemohli dělat nic, jo? Tady jsou... A to je teda smysl existence té televize. Smysl existence televize není právě to, aby v jejím čele stali takový ten lidé, žádné i oblastní divadlo, řekněme, které plní nějakou roli v nějakým regionu, by se nemohlo do svého čela postavit lidi, kteří jsou neschopní čehokoliv. Jo, to nebude, ale Janeček byli neschopní lidé, že jo. Tu televizi vlastně vedou k zániku. Já myslím, že tohle je neudržitelná situace. Všechny politické strany... Ale to nevíme, co s tím budeme. Já to vím, já ti řeknu, my to mezi tím zabýváme pořád, jo. Změna mediálních zákonů, jiný systém volby do rady, jak je třeba funguje v Německu, velmi lehce ošetřený model, kdy do těch rad přímo významné instituce jmenují spíš jako jakýsi poradní sbor, jmenují takové osobnosti, které se tam neskompromitují a nechvátky zkompromitovaly ty instituce a dohlížejí spíš než jakoby ochranka ředitele a jeho zájmu dohlížejí na zájmy veřejnosti. Odděleno hospodaření televize pod kontrolou NKÚ, to doteď není, proto doteď se nevidí dovnitř zoutrop televize, do jeho hospodaření zásadním způsobem, protože tam nějaký orgánek či ředitele, který si to hlídá. To je mimochodem strašně zajímavé. Instituce, která má 7 miliardový rozpočet, nespadá pod kontrolu hospodaření NKÚ. Teď je to vládu. Teď, no, ale teď je to vládu, politici s tím souhlasí, že jo, tak jiný systém, nepolitický systém, ovlivňování televize ve smyslu dosazování různých figur. Všichni ví, jak se Burian stal ředitelem na základě domluvy Haška, Langráš, Kromacha a tyhle party prostě zase... lobbystů. Já se vracím k tomhle tématu. Čip Burian pryč, takovýhle figury pryč, tím to začne kulturní figury do televize. Ne. Já mám nějaký požadat. Já to myslím, že to musím uknout, protože jako už nepolitický výběr osobnosti, to jsme začarovali v důvodu, to je někdo přihlásit, to je nepolitická osobnost. Ale do té rady nemůžou jmenovat pod zástěrkou, já bych ti ukázal mi korespondenci. Všichni jsou nějak politická osobnost. Ano, ano, prosím pěkně, ale třeba v tom Německu je to tak, já ti to popíšu tak, my jsme sem přitáhli šéfa té německé vysílací, té rady, jo, byla debata v Senátu, on říkal, já jsem duší sociální demokrat, ale vybrali jsme spíš pravicově orientovaného ředitele televize, ale víme, že to je taková osobnost, která funguje opravdu nezávisle. Je to demokrat, ale prostě je to člověk, který je spíš duší prostě křesťanský demokrat a já jsem socan, ale dokonce v těch velkých radách ve světě mají politické strany přímé nominace jako strany, ale většinu v těch radách mají si zástupci veřejnosti typu Akademie věd, konference rektorů, nebo já nevím, biskupská, ekumenická rada církve a tak dále. A ty dosazují tyhle figury, čili ty politické figury jsou v pořádku. Když si byl takový pokus, už se nikdy nepodařil, že třeba ODSka dala do rady Knížáka, sociální proti tomu Koháka a čtyřkoalice biskupu Šilerovou. A byly tam třeba osobnosti, které mohly nějak myšlenkově soupeřit, a ta rada nějakým způsobem vyžela. Ale když se podíváte na první radu televizní, neuvěřitelný jména, Trefulka, doktor Grigal, Karel Štegrval, různě nominovaný, ještě Krivalda nominovala Kati Kurková, která byla sociálka. Jo, tak jenom to zajímavost. No, čili ono to fungovalo, ale to se obešlo a zneužívá se to a proto se náhle, já dovídám včera, že opět do rady rozhlasu nominují nesmrtelného otce Floriana, naši milovaní lidovci, a je opět tam jde tato figura, která zlikvidovala rozhlas, zlikvidovala rádiovej. Opět se dovídám, že jsou nějaký pokusy nominovat tyhle další trapné figury, čili jde o tu změnu toho systému. Jako co bys nějak moderátor teď? Ne, prosím, se to v tomhle, hele, vy se ptáš, jak to řešíte, tak já ti jednou odpovídám. Já jsem tady tu debatu, já jsem ti rád vyučetl. Máte? Tuhle debatu, já jsem ti slyšela říkat tak před 7 lety. Já to říkám pro roku, protože já jsem člověk. Vy jsi říkal, že jste tnější než Václav Klaus. No, je to tak. Já na to pořád myslím. Přátelé, máte někdo nějaký dotaz nebo připomínku? Protože někdo nemluví o tom, že se třeba večerý klíká, ale co má odpovědět. Mě by napadlo, jestli Břeťa může za něco třeba pochválit v poslední době něco nového, co udělala Česká televize, jestli ho napadne. Pravda, mohli bychom nám zkusovat líbilo oba dva, tak na závěr
čím vás ta lekce potěšila? Dejme tomu lečnost. Já celkem vnímám třeba docela dobře detektivní seriál, ten je dobrý, jak se to jmenuje? Cirkus Bukovský. Líbily se mi ty sedláčkové věci, i když chápu jistý pochyby jisté generace, třeba mého přítele Pavla Kohouta, České století. A současně ale ta hrušina je tak jako převládající. Protože to... Mně to připadá, že to je navzdory, jo? Jak říkal Vaculík na tom sjezdu spisovatelů v roce 67, všecko dobré, co za komunismu vzniklo navzdory tomu režimu, tak já říkám, že tohle mi připadá, že jakoby navzdory čemusi, jo? Mám rád jisté třeba některé hudební pořady, vážné hudby a tak dále, to myslím, že všecko nějak funguje. A v zásadě, to ukazuje, co by ta televize mohla být. A když ukazuje se, co by mohla být, proč taková není? To je můj dotaz. A jak jste myslel? Já se k tomu samozřejmě připojím v tom smyslu, že to České století byl asi typ seriál, který bych tady chtěl vyvolat, když při všech kontroverzích, jakým názorech, které kolem toho byly, a já taky nesouhlasím třeba s některými výklady těch výborů, má to právo. Toto je přesně ty pořady, které přesně tak, a vzbudilo to diskuzi, týká se to opravdu jako podstatných otázek, historie a národní identity. To rozhodně ano, tohle je pořadba. Více jak třeba na to, co když běží v noci v filmě. Když to dobře bude, tak to se uvidíme možná ten underground, že jo? Tak se těšíme. Vážení přátelé, děkujeme za návštěvu, za pozornost. Těšíme se na další Hyde Park, který bude poslední středu v lednu. Na hostech pracujeme. A já vám můžeme říct, jestli můžu, tak vůbec neříkám, že to bude v lednu, ale na příští půlrok nám byla návštěvu fascinálka, abyste sem chodili. Neříkej to, to pak. Já to řeknu, tak to neříkám, že to bude v lednu, ale slibila nám Jirka Bradáčová, která už jednou řekla, že nám to Miroslav Kalousek, takže doufám, že oba dva tady do toho června teda uvidíme. Neříkám, kdy uvidíme. Tak, ještě bych vás chtěl pozvat, nebo vám říct tady kolegu za klubu, kteří v úterý 7.1. 18 hodin pořádají snění obrnu výtvarníků, tak se přijďte po debatu o tom výtvarním umění a v tuto chvíli od 9 probíhá dole v hospodě v té zadní místnosti povídání s 630. Pavlem Švarkou a Karlem Landyšem, tak se tam něco podívat. No, už je to 20 minut, ale to nevadí. Tak, před pěkný večer a mějte se. Díky za návštěvu ještě. Když to bude, když jsme řekli, že to je zaznamenáváno.